Připojíme se do hry Osmuk Boxy Awards, kterou máme v popisku videa. Dále, když se připojíme, tak nám to potom zobrazí tadyhle, že tenhle jsou Osmuk Box Awards a z toho dáme křížek. A dále půjdeme do prostřed, kde máme logo Robloxu a to nás vynese dále nahoru. Když nás to vynese nahoru, tak už stačí tadyhle k tomu automatu a podržet Ečko a hnedka dostaneme Burgess Average a event máme hotov. A nyní se podíváme do našeho avataru nebo do našeho inventáře, jestli jsme ten shoulder accessory fakt dostali, toho plišáka, anebo jestli ne, protože u toho jsou takový menší problémy teďko. Pokud jsme to dostali, tak nemusíme nic řešit a jsme spokojeni, že ten event máme. Pokud ne, tak si nyní ukážeme, jak to udělat, aby jsme to dostali znovu. A to uděláme tak, že půjdeme z nula na tu hru a pojedeme dolů a najdeme si ten badges, který jsme získali, což je tadyhle ten s tímhle tím plišákem. A dále klikneme na tři tečky a smažeme si ten badges tím, že klikneme delete badge. A půjdeme zpátky do hry a znova si vezmeme ten badges tím, že uděláme to, co jsme udělali.